Měl jsem asi dva příklady z poslední doby, kdy vězni selhali ve vězení, konkrétně v oblasti drog, a přišli, říkali, že nemůžou chodit na tu vězňovou cestu, pokud tohle nevyznají. A bylo to pro ně prostě zásadní. Chodím na vězňovou cestu, tak nemohu. Přeci už takhle dál. A to jsou drobnosti. To není velké vítězství, ale to je drobnost v tom životě. A tak úkol vězňové cesty je i posunout ty lidi někam dál v jejich způsobu života, v jejich chování. A tak se nebudeme ani modlit, možná si zaspíváme, ale bude to hlavně o tom, aby jsme se dozvěděli některé základní věci, některé základní pravdy, abyste se mohli taky svobodně rozhodnout, jestli se o to vůbec budete v životě zajímat. Čili nejste na bohoslužbách, nejste tady nuceni, jste tady dobrovolně všichni, tak jsem za to moc rád. Taková ta představa by mohla být, že na vězňovou cestu přicházejí lidé, kteří jsou tady pro méně závažné delikty a tak už to jako mají kousek k té lepší cestě a tak. A právě opak je pravdou. Sem chodí často ti nejhorší, kteří berou drogy, jsou závislí, mají spoustu kázeňských problémů a pro ně je tahle ta vězňová cesta také určená, možná zejména, protože lékaře potřebují ty nemocní, jak nás učí Ježíš, a oni se v těch příbězích těch vězňů poznávají. Lidí, jako jste vy a já, je ve vězeních na celém světě více než 10 milionů. Mě nejvíc překvapil ten zájem, protože já jsem měl spíš obavu z toho, že ten program budu muset trošku vnucovat. Nemám problém naplnit kurz, v podstatě by mohl běžet jeden kurz za druhým celý rok. Pochopím. Snažit se pochopit druhé, vzájemné pochopení možná. Tolerance. Jo, vzájemné. Tolerance. Dobře. To, co jim to dává, je především poznání toho, že jsou přijati. Spousta z těch lidí má něco jako poruchu attachmentu, jejich rodiny nefungovaly. V mládí nemají správný pojem o tom, co je to otcovská láska nebo co je to láska rodičů. A najednou poznávají, že někdo bez výhrad bere i s jejich chybami, s jejich špatnými vlastnostmi. Někomu se to může zdát hrozně jednoduché a primitivní, protože přeci Bůh je tajemství a Bůh je strašně složitý. A přichází, a ono to prostě tohle, to není pro naše vězně. Pro naše vězně je ten Bůh, který je má rád, který jim chce pomoct. A tohle to je asi největší překvapení toho programu, že on takhle opravdu funguje. Jako velké pozvání na krásnou dlouhou cestu. Thank you.